Hezký den, milí diváci. Já si dnes budu povídat s Monikou Benta-Betovou o čísle 4. Moc se těším na číslo 4, protože o planetě se říká, že planeta je ve vibraci čísla 4. Že to je prej andělské číslo. Ale přitom astrologové se říkají, že to je číslo hmoty, číslo Saturnu. No moc jsem zvědavá, jak vidíš 4 ty, Moni. Ahoj, buď u nás vítána. Ahoj všem a děkuji ti opět za pozvání. Jsem moc ráda, že jsem tady opět s váma. A začala si tak krásně, že říkáš, co říkají astrologové o čísle 4, že Země je vlastně číslo 4. Tak já zase ti můžu akorát říct, že já o tom vlastně nic nevím, co se týká astrologie. Tohle nechám všem astrologům a vím, že astrologů úžasných, co vědí nám nějakým způsobem pomoct přes hvězdy, je opravdu hodně a přes planety. Ale já opravdu se věnuji jenom těm číslům, ano. Jako čistě jenom číslům přes 30 let. Tak, číslo 4. Co může znamenat číslo 4? Já vždycky vnímám číslo 4 podle toho, kde se nachází. Takže záleží na tom, jestli si chceme povídat o jednotlivém individu jako o člověku, jestli si chceme povídat o čase, anebo jestli si chceme povídat třeba o číslu 4, co je v tabulce tajná moc čísel. A záleží na tom, co by si spřála, jako, protože o každém čísle se dá povídat hodiny, hodiny a hodiny. Takže samozřejmě, že diváky zajímá osobní číslo. Doma třeba mají nějakou čtyřičku vedle sebe jako partnera, nebo děti, nebo sami jsou čtyřka. Já si myslím, že to je zajímá ze všeho nejvíc. Dobře, takže když se podíváme jakoby na člověka, co asi může znamenat číslo 4? Já vždycky říkám, že když potkáte člověka a zjistíte, že je číslo 4, tak máte mít na srdci a v hlavě jednu tu informaci, co často lidi vůbec neví, že číslo 4 jako dítě mělo velmi těžké a náročné dětství. Každý může říct jasně, a já jsem měl nějaké jakoby starosti nebo problémy, nebo jsem to neměl nejlehčí. Ale co si zažili děti číslo 4, vždycky bylo takové jakoby až skoro, že se tomu nedá věřit. Měli to náročné tím, že museli velmi rychle vyrůst, museli velmi rychle být zodpovědní a vlastně často se jim nedostávalo tolik lásky, co by si nějakým způsobem zasloužili, a z toho důvodu se z těchto lidí stávají velmi silní jedinci, kteří vlastně to, že jim něco chybělo jako dětem, tak to v nich vyvolávalo to, že museli být velmi silní a velmi jakoby stateční a velmi průbojní a nějakým způsobem si vlastně vytvořili takovou identitu, takovou i skořápku, takovou tvrdou skořápku často, kterou vlastně si uvědomují, že musí se probojovat světem a vlastně vždycky touží potom se dostat velmi vysoko, být finančně zajištění, je pro ně důležité jakoby materiální svět, ale pro ně není důležitý jakoby materiální svět z toho, že by je zajímaly jakoby peníze sami o sobě, ale oni sami se měří podle toho, kolik jakoby vydělali, měří vlastně to, jestli jsou šikovní nebo nejsou šikovní. Takže vždycky, když potkáme číslo 4 a zdá se vám, že je takovej moc silný, moc průbojný, moc takový jakoby hr, tak já bych vám chtěla říct, že často to tak úplně, jako oni takový jsou, ale často se tam schovává vlastně taková sněhová vločka. Řekla bych sněhová vločka ve skafandru, jako číslo 4. Takže buďte ke čtyřkám milí, hodní, pokorní. A často se může stát, že fakt ty čtverky jsou takové, jak bych to řekla, skoro limitované, jak kdyby měly klapky na očích, jak když se dávají koním.
A vlastně si jedou pořád to svoje a jen tak lehce nezmění názor. Oni se můžou třeba i smát, ale nakonec si pořád jedou podle toho svýho. Ale je potřeba, když vidíme, že třeba něco dělají špatně, tak jim to vysvětlit ale jinak, ale nedávat jim žádný příkazy, žádný rozkazy, protože si můžete být jistí, že vás neposlechnou a ještě proti vám jakoby nějakým způsobem půjdou. A je fakt jako... Už tam je určitá tvrdohlavost. Je tam... Odolnost, tvrdohlavost. Mm-hmm. A potom vlastně, že měli takovéto dětství taky zvláštní, komplikovanější, tak vlastně i to jejich dospívání a vlastně i život jako dospělého jedince je vždycky zvláštně jinak náročný než všech ostatní. Takže každý z nás má nějaký vždycky problém, něco řeší, ale kdybych, já vždycky říkám, že udělám nějaký spolek, vždycky, že třeba udělám kurz jenom čísel jedna, nebo nějaký večírek, jenom dvojek, jenom jedenáctek. A kdyby se setkali čísla čtyři, tak tam by bylo úžasné, kdyby přišli režiséři nebo nějací spisovatelé, co hledají témata na nějaké zajímavé jakoby, příběhy, protože by se nestačil divit. Protože opravdu čísla čtyři celý život mají život náročný, ale také, když oni to pochopí a budou vědět právě, že oni jsou ty čísla čtyři, a když potkají v životě ty příběhy, a nedovolí zvenčí, aby ten příběh je jakoby nějakým způsobem srazil k zemi, ba naopak je posílil, a ba naopak oni pochopili, že se vždycky z toho něco poučí, tak jsou to potom úžasní lidé, kteří můžou pomáhat a dávat, být jakoby příkladem ostatním lidem a být takový typ lidí, kteří dokáží vlastně povzbudit ostatní, aby ze sebe dali to nejlepší. Takže tohle je třeba... Je velký rozdíl mezi vyvinutou čtyřkou a méně vyvinutou. Ano, ano, ano. A ta právě ta méně vyvinutá se často může stát, že to jsou lidi, kteří jakoby tak jako zapšknou. Jsou takový jakoby zlí, závistiví a nemocní bohužel často a mají hodně problémy třeba s nohama, s kyčlema, s krevním oběhem, s kolenama, všechno, kde vlastně jsou jakoby klouby, všechno, co se jako by mělo být pružné, tak vlastně jakoby stuhne. Ale to všechno záleží na tom, jak ten člověk pochopí, jestli chce žít tu pozitivní stránku čísla, anebo tu negativní. Právě, že znám hodně čtyřek, kteří ty méně vyvinutý mají hodně bloků a hodně strachu. Ano. A jsou takový statický. Málo se mění hýbou vůbec v životě celkově. Ano, oni mají právě hodně strachu, protože proto vám všem říkám, že jestli máte v rodině čtverku, nebo jestli jste čtverka, nebo jestli máte v práci nebo přátelé opravdu ty čtverky, tak je pochopte, protože oni občas jsou fakt jakoby, takový jakoby zablokovaní a nechtějí si nechat poradit a mají ty strachy, protože vyrostli... Teďka nezlobte se, jestli třeba máte doma dítě čtverku. Jo? To je jako dar to vědět, tady tu informaci, co vám chci říct. Protože oni často opravdu vyrůstají buď to v tom, že ta láska jim je předávána způsobem, který vlastně není láska. Takže tam může být hmota, nebo tam může být třeba vzdělání, jakoby dobré, nebo tam může být nějaké zázemí, ale je to jakoby studený, chladný. Takže jestli vy maminky a tatínci, nebo fakt jako máte děti čtverky, tak zkuste se na ty děti dívat jinak. Protože oni jsou většinou v těch rodinách takový jakoby outsideri a je jim jakoby nějakým způsobem někdy i záviděno a přitom si nikdo neuvědomuje a přitom třeba ta rodina nechápe ani, že vlastně oni to zvládli sami. Jako když se potká čtverka, tak je dobré k ní vždycky přicházet jakoby s pokorou, protože ona často nemluví, ale když je zase vyzvána, tak mluví a má o čem, protože si toho zažila hodně a hodně toho pochopila. Takže tohle je jako čtverky. A ty více vyvinuté nebo ty už hotové čtyřky?
ti jsou velcí lídři, jsou tu pro nás, jsou tu proto, aby opravdu pouzbuzovali lidi, aby vytvářeli i hojnost, protože oni pochopí, že protože čtverky vlastně pořád potřebují se mít jako o koho opřít, nebo pořád vytvářet nějaké zázemí, nebo stavět ty domy, aby se měli jakoby kam vracet, nebo dělat takový to jako takový to hnízdo, že jo? Pořád jako vytvářet si nějakou stabilitu a jistotu. A to jsou ty, co to nepochopili. Ale ty, co to pochopili, tak najednou si uvědomí, že ty domy, ty účty nebo ty hmotné věci vlastně si neodnesou a budou se snažit to vysvětlovat i těm ostatním přes to, že jim třeba budou dávat víc, než se očekávalo. A tím vlastně vysvětlí těm lidem, no, tím, co to pochopí, že ta hmota vlastně je relativní. A že láska je úplně někde jinde. Takže čtverky to mají vlastně taky od života vždycky naloženo trošku víc, protože oni jsou báze, jakoby základy. A když se podíváme na čtverku a začneme jakoby přemýšlet zase jako z takového jakoby geometrického pohledu, takže o čtverec, nebo židle, nebo stůl. Já vím, že teďka jsou moderní stoly a můžou být jako dvě nohy, jo, nebo jednu. Ale jakoby klasická věc, na kterým se stavělo, vždycky byly jakoby čtyři body a na tom se stavělo. Ano. No a ještě, když se ptala právě ta vyvinutá, míň vyvinutá, jakoby čtverka, takže ta, co to už to... To je mezi nimi velký rozdíl totiž. Je veliký rozdíl, ano. Protože ta, co to pochopila, tak pochopila i to, že vlastně ona má ten talent vytvářet základy, vybudovávat nějaké projekty, prostě tvořit něco, na čem se dá jako stavět. A ta, co vlastně zase není jako vyvinutá, ta, co to ještě nepochopila, že má vlastně ten dar toho, tak ta má vlastně tendenci zase skákat ze strany na stranu anebo vlastně vytvořit základy a pak si myslí, že se postaví druhé patro. Ne, nejdřív musíš udělat základy, potom přízemí, potom první patro a potom druhé patro. A ty nevyvinuté vlastně jsou netrpělivé a skáčou pořád jakoby ze strany na stranu a jsou právě netrpělivé a chtějí všechno hned. Mm-hmm. Ale ty vyvinuté vědí, že to je krok po kroku v klidu. A mám ještě zkušenost, že ty méně vyvinuté špatně rozeznávají realitu, že prostě ta realita jim nějak uniká a že si žijou dost mimo ní. A ty zase dobře vyvinuté jsou výborně zasazený v realitě a dokonce i prostě jejich rady jsou velmi reální, prostě stojí pevně na těch čtyřech nohách. Zajímavé. Ano, jsou reálné, jsou konkrétní a ano. Jsou praktické. Ano. A velmi praktické. A velmi praktické. A já se vždycky směju, že třeba když máte nadvolenou a máte doma v rodině čtverku. Tak a to teďka, určitě balíku forčteška. No právě, počkej, ale právě to je jako legrace. Jo? To, třeba představte si auto a teďka venku ty kufry, krabice, sáčky a jen kočárek a všechny psa a teďka všechno máte naskládat do toho kufru. Když tam bude u toho stát jednička, trojka a bude u toho stát, já nevím, šestka, tak bude přemýšlet a říká, to se tam nemůže vejít. To je hrozně. A teďka to tam začne jakoby skládat a, to se, a půlka zůstane venku a tamhle to a prostě problém. A čtyřka se na to podívá, řekne, prosím, běžte všichni bokem a hezky to tam poskládá a ještě zbyde místo na další věci. Takže to je taková jakoby vtipná věc. Jestli fakt doma máte jakoby čtyřku, tak oni vědí, umí jako poskládat, umí po, jako vědí kam, co, jak. Ale tím to neznamená, že jsou pořádku milovní. To je zase trošku něco. To je zase něco jiného. Jo? To je, jsou praktičtí. Ale že by byli bordeláři, to se taky nedá říct. Tak to zase záleží. Ano, to zase záleží. To zase záleží na dalších číslech. Víš? Jsou čtverky, které třeba zase, protože jsou praktické a chtějí mít všechno po ruce, tak nedej bože se podívat čtverce do kabelky ženě.
Protože tam opravdu může být úplně všechno, ale ne jako moc úhledně. Jo? To jsou takový ty kapsáře od babičky nebo od Mary Poppins, to se vlastně vysypou a máte tam úplně všechno. Že jo? Od kartáčku na zuby až po šroubovák. Znám takové. A nebo znáš, když se podíváš do šuplíku od nočního stolu, ano. Tam najdeš taky úplně všechno. Všechno. Takže zase jako, no záleží, to zase ano. Jako záleží. Kde ta čtverka jako je, že jo? Mm-hmm. Ale třeba, jak jsi říkala, že někteří žijou úplně mimo jakoby ten reálný svět, tak to je taky pravda, protože třeba v tabulce, v té tajné moci čísel, tak tam čtverka se vyznačuje jako asertivita. A když někdo nemá čtverku, anebo má tři čtverky, tak je v tom veliký rozdíl. A třeba lidi, co mají dvě nebo tři čtverky, tak to znamená vlastně, že oni, jak jsi říkala, žijou ve své bublině, ve svém světě. A často se může stát, že ti lidé vlastně, jak už jako děti, je vodí po různých specialistech a snaží se jim dát nějaké, že jo, léky, aby byly normální v uvozovkách, ale oni přitom normální jsou, ale mají svoji realitu. Takže zase pro maminky, které mají dítě, třeba který má víc čtverek, nebo i pro lidi, co sami vědí, že mají víc čtverek, tak mají být v klidu, protože oni nejsou divní, nejsou špatní, nejsou jiní. Oni jsou sví. A nestydí se za to být svý. A já mám jednoho klienta, který tenkrát měl tři čtverky a všude ho vodili taky po doktorech a takhle. Až potom, protože spolupracuje i s psychoterapeutama, tak mě jako tady ten můj známý zavolal a říká, já tady mám takový zvláštní případ, nechtěla by se s mojí podívat na čísla. No a přijde šel pán, který mu bylo 50 let a přišel a měl brýle. Jedno tady kulat. Jako čtveratý, jedno měl kulatý, přišel, měl každou kaničku jinou, každou ponožku jinou, takový to oblečená, neoblečená, učesaná, neučesaná, přišel, nepřišel. A sedl si a já jsem se vypočítala, že jo, tabulku, podívám se na něho, říkám, oni vám všichni pořád vás cpou do nějakých standardů a pořád vám každý říká, že jako nejste v pohodě, ale přitom vy si myslíte, že oni jsou všichni blázni. On říká, Ježíš Maria. Ano, vy jste první, co mě řekla, to, co, jak já to vlastně vnímám. No. Takže víš, to je fakt jako tady ty čtverky, když člověk má, prosím vás, když má někdo víc čtverek, přistupujte k ním s láskou, s respektem a neškatulkujte ho, že je prostě jiný nebo slovo blbej, jako není. Je úžasný, ale má to prostě v té hlavě poskládaný po svém. Respektujme to. Mm-hmm. Ještě mě teďka můžu, zastav mě, jestli no chceš. Musíš přijít, to, no, my na to čekáme. Přichází mě. Teďka třeba, co se týká období 4, rok 4. Mm-hmm. A když třeba někdo prožívá rok 4, že v numerologii to jako víme, že od roku narození, Po další narozeniny, tak to je to čtyřkové období. A chtěla jsem vám říct jednu věc. Často si lidé myslí, že když jsou v roce 4, takže mají mít jakoby strach, nebo že proto je to takové, že to je takové jako zlom, jak bych to řekla, takový jakoby, protože to je o té hmotě, o tom těle, tak i v knížkách možná se dozvíte, nebo někde na internetě, že jde hodně o zdraví. Takže když se je v roce 4, tak se má dávat pozor na zdraví. Ale ne jako, že pozor, aha, já se určitě onemocním. Může se stát, jste víc náchylní, takže v roce 4 je potřeba víc odpočívat. Já mám třeba vždycky lidi, no já teďka jsem nějaký unavený, já už se mě nechce na tom kole jezdit a takhle. A podíváme se na datum a je třeba v roce 4. Mm-hmm. Takže když najednou cítíte, že jste jakoby víc unavení, že se vám nechce už jezdit 60 km denně na kole, nebo že se vám nechce něco, tak poslouchejte v tom roce 4 vaše tělo, protože když ho budete přepínat,
tak potom se může právě onemocnit nebo si může udělat nějaký úraz. Mm-hmm. A lidi, protože jsou třeba zvyklí nějakým způsobem, nějakým tempem pořád jakoby fungovat. Ano. A když se přijde do toho roku 4, tělo si chce odpočinout. A lidi... Zastavit se. Jakoby, ano, trošku se zastavit. Ne úplně se zastavit, ale jako trošku si odpočívat nebo tak jako zpomalit. A lidi to nevědí. Mm-hmm. Takže si říkáš, že já stárnu, že já už nemám kondici, jak jsem měl. Je, já už jako, to, co se to se mnou děje? A co začnou dělat? Tedy oni ještě přitlačí často. A vlastně jakoby to dělají fakt na tu sílu. A to tělo potom jako řekne a dost. Se začne bouřit. A začne se bouřit. Mm-hmm. Takže to je taky taková jakoby rada. Když prožíváte rok 4, tak poslouchat víc vaše tělo. A v roce 4 je taky velmi zajímavé mít na paměti, že by se mělo vždycky umět odpočívat z toho důvodu, protože se na vás posype hodně práce. Budete se cítit, že máte jakoby víc práce nebo hodně práce, ale to je pozitivní, ale musí se dávat pozor na to, aby se z těch lidí nestali workoholici v tom roce 4. Protože tam zase je to o tom těle, že pak to tělo řekne a dost. Potřebuju spát, potřebuju jíst, protože v tom roce 4 lidi mají tendenci, že pořád pracují a pořád něco nějak a potom že jo, oběd, večeře, nějaká pravidelná strava, nějaký pohyb, nějaký spánek, nějací přátelé, nějaká rodina, že jo, a tak to jako hodně mají tendenci to jakoby, víš, jakoby hrnout, tlačit. A v tom roce 4 je potřeba si to uvědomit, že je potřeba opravdu odpočívat. Ta čtyřkráda pracuje. Ano. Jejím vlastně koníčkem je práce. Ano. Já znám všechny čtyřkaře, oni mají koníčka práci a většinou si zvolí takovou práci, která je jejich koníčkem. Přesně tak. Fakt. Ano, je to pravda. A že už nestíhají jiného koníčka mimo to, protože oni se vlastně v práci realizují. Že? Ano. Že to mají jako práci i koníčka. Ano. A potom právě se snaží často jakoby lidem i přátelům říkat, ale dívej se, ty nemusíš dělat to, co děláš, to, co máš rád, vlastně můžeš dělat, protože oni sami si to našli, že jo? Nebo ano, oni sami ano, nějakým způsobem takhle fungují a je pro ně nepochopitelné, že někdo vlastně dělá něco, co ho nenaplňuje. Přesně že? Tak. No, je to pravda. Tím jsou ale velkou motivací, protože každý by měl dělat to, co ho baví. Ano. Fakt? Prosím tě, jaký jsou jako rodiče a partneři? Jako rodiče, čtverky, se říká, že jo, nebo se tom, že jsou to vlastně jedni z nejlepších rodičů. Mm-hmm. Protože oni to dětství měli jakoby těžší, takže si říkají, já těm mým dětem chci dát to nejlepší. Ale často dělají právě potom chyby, protože to, co chybělo těm, jakoby, těm čtverkám jako dětem, tak se snaží to dávat jakoby navíc, že jo, těm dětem. A potom tam může dojít taky k takové, jakoby... Že se začne rozmazlovat. Přesně to. Mm-hmm. Takže jsou jakoby úžasní rodiče, ale musí se dávat trošku pozor. Jako na to, aby nerozmazlovali. Ale tím nechci říct, že by ostatní čísla nebyly úžasní rodiče, to pozor. Ale čtverky, protože si prostě zažili to, co si zažili, tak mají tendenci tam dávat toho trochu jakoby víc, než by mělo. Jako. Mm-hmm. A partneři, jaký jsou partneři? Jsou čtverky, jsou velmi partneři, kteří vytváří domov, protože jim zase jakoby chyběl. Takže oni mají tu tendenci vytvářet ten domov. Pro čtverky jsou velmi těžké rozchody, protože oni se velmi vážou na partnery. Jako je to fakt jakoby silná. Jako čtverky jsou velmi, to jsou silné pouta. Čtverky jako přátelé jsou věrní přátelé, kteří si udržují vztahy na celý život. Je to, jsou takový jakoby pravdomluvný, spravedlivý,
jsou takový, že vám řeknou občas až moc natvrdo, jak se věci právě mají, že jsou takový občas, jako může být až strozí. Takže je potřeba štverkám říct, že občas, když chtějí nikomu něco říct, tak mají v tom partnerském vztahu například, že jo, tak mají umět ty slova trošku jakoby uhladit a komunikovat s tím protějškem trochu jinak, protože jak ta štverka má ty rohy, že jo, ty hrany, tak často může jakoby píchnout a neuvědomí si to, ale oni to nedělají na schvál. Určitě, ale co znám čtyřky, tak jsou většinou velmi stabilní ve vztazích. Mají dlouhodobé vztahy, které, jak jsem říkala, že se vlastně jakoby vážou. Ano. Až závislí, veď, ty méně vyvinuté. Ano. Takže občas jako mají problém s tím dávat tomu protějšku jakoby svobodu, protože ho tak jako mají strach, aby ho od něho nepřišli, ale pochopme je. Moni, já ti moc děkuji. Myslím, že všichni čtyřkaři, kteří to právě poslouchali, nebo ti, co mají doma čtyřku, tak to v nich jenom rezonovalo. Říkala si, ano, baba, je to tak. Je to tak. A víš co, Moni, co bys tak chtěla sdělit čtyřkařům na závěr? Mám takovou radu pro všechny čtyřkaře. A ta je, to, co bylo, bylo. A změnit se to opravdu nedá. Takže mají žít přítomným okamžikem a tou budoucností. Protože čtverky mají vždycky tendenci se plácat v tom, co bylo.